Marek Bělan bude hodnotit utkání se Zlínem. Pane Bělane, jste nakonec hodně zklamaný s ohledem na běh zápasu? Tak určitě. Jo. Zlín snad vystřelil třikrát na bránu, nebo dvakrát na bránu a dali nám zas dva góly. Jo. My dostaneme gól. Já nevím, jako... To se mi strašně těžko hodnotí. Jo. My jsme hráli dobrý zápas v prvním poločase, my tady potom v druhém poločase uděláme nějakou taktiku, dostaneme gól z první střely, tady rozhrajou a my se na to připravujeme, Bartošák to trefí. Dobře, dal gól 2-1, ale potom je v 90. minuta, my jedeme, nebo 88. my jedeme dvakrát sami na bránu, nedáme gól a nakonec dostaneme v 94. gól. Jednoduchý balon nakopli, tady Mouze ztratil prostřed balon, místo aby odkopl, protože je nějaký zraněný, pochroumaný, tak se postaví, chce udělat kličku, místo aby to kopl tady někde za praporku, protože by odpískal konec, ale my z toho dostaneme gól, jednou nakopli do míče a my ztratíme v Jablonci v 89. minutě, místo aby jsme tam vyhrali, dostaneme dva góly, prohrajeme 3-2, tady máme jasný zápas pod kontrolou a skončí to v 94. na 2-2 a já nevím, já se nechci nic vymlouvat, ale tady mi rozhodčí říká, že to je slabá intenzita, Ražnatovič, loket do toho, VAR řekne, my máme 9, proti nám je 9 penalt, tady jde Amarde sám na branku, ono stáhne, on řekne, že to je malá intenzita. Regal jde sám, stáhne, malá intenzita. Nevím, co je malá intenzita, co je velká intenzita, ale když jde sám na branku, stačí, když ho zatáhne, je to prostě penalta. Proti nám se kopí 9 penalt. Červené karty máme úplně za všechno. Tady Vukarinovič naznačí loket, nebo možná ho trošku lízne loktem, protože všichni říkají, že ho... Ale on řekne, že to je malá intenzita. To přece jsou jedny pravidla pro všechny. Jo? Vy jste po druhé v řadě ztratili zápas až v samotném závěru. Znamená to, že i dnes byl v tom závěru Zlín, řekněme třeba i psychicky silnější, protože se neustále opakuje to, že boje o záchranu jsou hlavně o hlavě. No určitě, jako jo. Jako Jablonec to zvládnul dvouma standardkama. Nevystřelili za celý zápas pořádně na bránu, měli dvě standardky, otočili to 3-2. A Zlín to samé, no. Zlín nám dal gola, a nevím, no. Tam necháme volného hráče na kraji, ale tak opakuju o té zodpovědnosti, jak říkám, já jestli tomu klukovi je 30 let, 19 let, 18 let, on tady Davis, možná je moje chyba, že jsem ho měl střídat rychleji, ale nevím, no. Asi je to moje chyba, jo, já to musím vzít na sebe, já jsem ho měl dolů, protože byl zraněný, nebo zraněný, nebyl zraněný, jo, ale měl toho zase měl rychle reagovat už 93. hodit tam Krčíka nebo hodit tam Raspopoviče do toho středu, něco udělat, no ale já jsem to neudělal, že on, protože on když ten balon má, tak je na tom silný, ale jak říkám, on tu ležel zraněný, protože ho přišlapli, potom ten balon se odrazí k němu a místo, aby ho nakopil někdo předu, tak se udělat kličku a my to ztratíme a z té kličky dostaneme gól. Děkuji za upřímnost. To je, tak to je, no. Není zač.